První dvě dvojice jsou již připraveny v kolbišti. Pojďme si představit tu první. To je dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Velká Polom, Mamalu a Jakub Ludvík. Mamalu je vestfálská Krysna po Magnus Romeo, matka je po řepci 5-1. Chovatelem i majitelem této Krysny pan Konrád Ruš ze Švýcarska. A jak jsem již zmínil, Mamalu letos dokázala v jedné z kvalifikací zvítězit. Připravuje se Zdeněk Žíla a Marek Rus. Na cíli jsou Mamalu a Jakub Ludvík, zapisují čas 115.84, tamhle čas 96, kteří máme tedy 5 trestných bodů za čas, plus 12 trestných bodů za chyby na překážkách, jsme tedy na 17 a tedy jsme překonali tu hranici 16 trestných bodů, kdy dvojice není slovně hodnocena. Takže to byla tato dvojice a teď je tady dvojice druhá. Lady L a Zdeněk Žíla, zemský hřebčinec Tlumačov. Lady L je po Kanaváru, z matky po řepci Beethoven. Chovatelem této Krysny je pan Václav Němec a majitelkou paní Karla Jančová. Připraví se Marek Lus a Jan Štětina.
slibí výkona, co se týče pěta překážka před vedy Lady na osmění žíla čas byl 87.42. Hodnocení prvé klisny šestiletého ročníku klisny Legitel a se Zdeňkem Žílou v sedle. Známky pana Drahoty jsou 8,3, 8,5, 8,4. Pan Kozák dává 8,5, 8,6, 8,5. Pan Hruška dává třikrát 8,5. Moje hodnocení 8,4, 8,6, 8,7. A celková známka je 25,5 deseti dobrého bodu. Startovní pořadí 3 Ornella, což je hanoverská klisna po Ibiš 2 z matky pohřeb Sirex Cet, v jejím sedle Marek Krus, stáje Newport. Chovatelkou i majitelkou Ornelly je paní Martina Žilinská. Připravují se Jan Štětina a také Zdeněk Palička. Cíly jsou Ornella a Marek Kruz, čas byl 91.63, tady to bylo celá bez problémů, stanovený čas je 96 vteřin, ale viděli jste tu chybu na překážce 11a a samozřejmě znamená, že budeme odečítat z celkové stylové známky 2 body. Hodnocení klisny Ornelly s Markem Klusem, pan Drahota uděluje známky 8,2, 8,7,9. Pan Kozák 8,7,8, 8. Pan Hruška 8,2, 8,2, 8. Moje hodnocení 8,2, 8,3, 8. A jak vyšla celková známka? Celková známka je 22,2 desetiny dobrého bodu. Kolbiští Jimmy Jane a Jan Štětina, které dvojice, která v loňském finále zvítězila. A je to dvojice hájící barvy jezdecké stáje Schneider. Jimmy Jane je pohřebci Čirkamonově z Vátky po Burgraf. Chovatelem i majitelem této klisny je jezdecká stáje Schneider. Připravuje se Zdeněk Palička. Ano, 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 ano
Nesvědý parkour, čas 87.36. Hodnocení trestný Jimmy Jane s Janem Štětinou, známky od pana Drahoty 8,5, 8,7, 8,5. Pan Kozák dává 8,9, 8,7, 8,5. Pan Hruška 8,7, 8,6, 8,5. Moje hodnocení 8,6, 8,8, 8,6. A jak vyšel celkový součet, ten je 25,9, 10,1 dobrého bodu pro listu Jimmy Jane a Jana Štětinu. Startovní pořadí 5, Lia J a Zdeněk Palička, stáj Venner Horses EU. Lia J je po Tepři Pandrhola, z matky po Řepci Celer. Chovatelkou této listy je paní Marcela Sulaková a majitelkou doktorka Magda Rotová. Připraví se Kateřina Mestrnauzerová a také Zdeně Hruška. Sledovali jsme Kristu, která jako čtyřikrát zkušila ve finále druhá, teď předvedla Hanskou se svým městem s Zdeňkem Paličkou. Bezchybný výkon, čas byl 93-94. Hodnocení Krisny Lia J se Zdeňkem Paličkou, známky pana Drahoty 8,6, 8,6, 8,4. Pan Kozák uděluje známky 8,4, 8,3, 8,5. Pan Hruška 8,4, 8,6, 8,3. Moje hodnocení 8,4, 8,8. 8,5. A celková známka je 25,45 setin dobrého bodu. Pojďme dál svou dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Mělník, Grácie a Kateřina Mestrnauzerová. Grácie po Řepci Gidamson, matky po Řepci Lordanos. Chovatel, inženýr František Klíma, majitel a Luboš Kozák mladší. Připraví se Zdeny Hruška a Kateřina Hrušová. Thank you.
Čas 90.84, to je čas velice krásně a Kateřina Mestenhauserová na parkouru 1, souzená překážka, konkrétně překážka číslo 6 a ze stylové známky tedy budeme vyčkat dva body této dvojici. Hodnocení Kristiny Grácie s Kateřinou Westenhauserovou. Pan Drahota uděluje známky 8,5, 8,7, 7,9. Pan Kozák 8,5, 8,4, 8. Pan Hruška 8,4, 8,7, 8. Moje hodnocení 8,2, 8,3, 7,7. A celkově zapíšeme do výsledkové listiny této dvojici známku 22,825 tisíci dobrého bodu. Kolběžní dvojice, která hájí barvy jezdeckého klubu profesorky Magdaleny Hrabánkové, Alberta a Zdeněk Duška. Alberta je stejně jako předcházející plisna po Vidamsonovi a také tentokrát po hřebci Landos. Chovatel pan Rudolf Skřivan, majitel kůle paní Dana Kováčová. Připraví se Kateřina Hrušová. Společně jsme sledovali veskytní parkour, který nám předvedli Alberta a Zdeněk Hruška. Čas byl 88.54. Hodnocení Alberty se Zdeňkem Hruškou, pan Drahota uděluje známky 8,7, 8,5, 8,2. Pan Kozák 8,6, 8,4, 8,3. Pan Hruška 8,6, 8,5, 8,3. Moje hodnocení 8,5, 8,6, 8,4. Celková známka 25,4 desetiny dobrého bodu. Tři dvojice dokonce. Jako první bude z této trojice startovat Gia Akoráda a Kateřina Hrušová ze Zlické stáje Ohrazenice. Gia Akoráda je hošnická klisna po Akorádu 1, matka je po Cassini 1. Chovatelem i majitelem je inženýr Jiří Majer a
Tato dvojice dokázala letos v jedné z kvalifikací zvítězit. Připraví se Jaroslav Jindra a Václav Horký. Hrušová čas byl 87.16. Hodnocení či akorády s Kateřinou Hrušovou. Pan Drahota uděluje známky 9,2, 9,3. 8,7. Pan Kozák 9, 9, 8,6. Pan Hruška dává 3 devítky. Moje hodnocení 9, 9, 8,8. Hodně vysoké známky a hodně vysoký také součet 26,9 dobrého bodu. Suverénně vedení zatím pro tuto klisnu. Kolbišti Crazy, třetí klisna loňského finále a také klisna, která zvítězila v dvou posledních kvalifikacích. Jejím sedá Jaroslav Jindra, stáj Jindra, Crazy jako Kanaváro, zamatne dobře Cyklon Kosmos, kovatelka paní Monika Kubíčková, majitel pan Luboš Kozák. Jaroslav Jindra nám předvedl ve svým výpadku, čas byl 85,12 sekund vteřiny. Na stylové známky. Hodnocení klisny Crazy.
pan Drahota uděluje známky 8,9, 8,8, 8,7. Pan Kozák 8,8, 9, 8,8. Pan Hruška 8,9, 8,9, 8,8. Moje hodnocení 8,8, 9, 8,8. I teď to byly hodně vysoké známky, ten součet je 26,550 dobrého bodu a to je druhý nejlepší výsledek v tuto chvíli. Nám jí zbývá pouze jediná dvojice v rámci šestiletých klisen a to je dvojice, která v loňském finále skončila na druhém místě a letos dokázala ve dvou kvalifikacích zvítězit. Je to dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Tandem, Gypsy Love a Václav Horký. Gypsy Love je po Dinamsonovi, matka je po řetci Lesprit. Chovatelem této klisně je pan Jaroslav Miller, majitelkou paní Zuzana Horká. Čas 87,69 a doufnu si říct, že hodně drahá zkouzená překážka. Odečítat budeme dva body ze součtu stylových známek dvojice Gypsy Love a Václav Horký. Hodnocení klisny Gypsy Love s Václavem Horkým, pan Drahota uděluje známky 9, 8,6, 8,5. Pan Kozák 3x 8,8. Pan Hruška 9, 8,7, 8,4. Moje hodnocení 8,6, 8,7, 8,6. A jak vyšel celkový součet 24,125 tisícin dobrého bodu. Takže dámy a pánové, šestileté klisny jsou za námi, pojďme si jen podívat, jak dopadla elitní pětka. Nejlépe dnes Gia Akoráda a Kateřina Hanušová, druhé místo dnes Crazy a Jaroslav Jindra, třetí obhájkyně loňského vítězství Jimmy Jane a Jan Štětina, čtvrté místo patří dvojici Lady L a Zdeněk Žíla a pátý nejlepší výkon dnes předvedli Lia J a Zdeněk Palička.